Tak, dobré dopoledne všem. Já jsem říkal, že tleskat ještě není za co. Tahle ta úvodní přednáška má za cíl v podstatě postavit nějaký most mezi tím dokumentem, který se jmenuje Strategie Evropské unie v oblasti ochrany biologické rozmanitosti do roku 2030 a právě tím legislativním návrhem Evropské komise k obnově přírody, protože jsou to na jedné straně strategický dokument a legislativní návrh, které jsou vzájemně relativně významně propojené a to možná i víc, než by se na první pohled mohlo zdát. Takže tahle přednáška má za cíl vlastně trošku objasnit vlastně z čeho nebo z jakého mandátu Evropská komise, když jakožto výsostný zákonodárce nebo respektive ten, kdo má jako jedinou pravomoc legislativu připravovat nebo jejich návrh, tak z čeho vlastně vycházela, z jakého mandátu. Ta strategie jako taková už je vlastně rok a půl stará, byla zveřejněna v květnu roku 2020 a je součást vlastně, jak to říct, souboru iniciativ, kterým se říká Zelená dohoda pro Evropu, takové to, co jako leckdo vlastně jako odmítá a říká, že je to strašná věc, ale málo kdo jako doopravdy ví, co je její součástí. Čili jedná se o nějaký soubor iniciativ, který mimo jiné je vyjadřován nějakými strategickými materiály orgánů EU a jedním z nich je právě tahle biodiverzitní strategie. Ta strategie se snaží vlastně trošku tu ochranu biodiverzity provozovat i s ostatními sektory. Její hlavní motto je přírodu potřebujeme pro náš život. V podstatě staví relativně relativně silně váže na krizi související s pandemií COVID-19. Ještě v roce 2020 nedošlo k ruské agresi na Ukrajině, čili aktuální téma bylo hlavně COVID-19 a v podstatě akcentuje význam ochrany biodiverzity v souvislosti se změnou klimatu a v podstatě i těmi relativně jako dneska aktuálními tématy, které už tady dneska byly zmíněny, to znamená potravinová bezpečnost a tak dále. A vlastně tím jedním z těch základních paradigmat je to, že obnova přírody bude velmi drahá, nebo to, co v podstatě po nás ten legislativní návrh by v případě, že by byl přijat, vyžadoval, tak bude jako velmi nákladné. Ale to, co ta strategie vlastně staví jako takový základní, nebo takovou jako základní tezi, je to, že pokud nebudeme dělat nic, bude to stát v dlouhodobém hledisku ještě víc. Takže to je několik těch základních mod té strategie jako takové. No, ve stejnou dobu vlastně zveřejnila Evropská komise, stejně jako tu biodiverzitní strategii, tak zveřejnila strategii takzvaně Farm to Fork, to znamená od zemědělce ke spotřebiteli nebo z pole na vidličku. A vlastně je do značné míry komplementární té biodiverzitní strategii. Ta cílí na vlastně jako zvýšení udržitelnosti nejenom potravinové produkce, ale vlastně jako všech aspektů toho potravinového řetězce. A mimo jiné tam je třeba ten relativně hodně diskutovaný cíl snížit spotřebu pesticidů o 50%, snížit, myslím, že o 20% spotřebu nebo používání minerálních hnojiv a tak dále. To je taková ta strategie, kdy vlastně ochranáři typicky říkají, že jako je velmi málo ambiciózní a zemědělci tvrdí, že je pro jejich sektor v zásadě likvidační. Takže, což možná vidět i na těch titulcích někde z českých médií. Ale důležitý je jako tady v této souvislosti říct, že to jsou strategie, které byly vydané v jeden den a jsou vzájemně nějakým způsobem provázané. Tak, ta strategie do roku 2030 samozřejmě není první strategií, už jakýsi jako koncepční dokument v téhle oblasti Evropská komise vypracovala v roce 2001, kde byl takový jako obecný cíl, řekněme, obhospodařovat přírodní zdroje, řekněme, více odpovědně. A vlastně už tam byla i nějaká vazba na ochranu a obnovu habitatů a přírodních systémů. Všechno v rovině strategického, relativně ještě velmi obecného závazku. To, co vlastně následně, když se ukázalo taky, že ta implementace zase tak jako parádní není, tak v roce 2006 Evropská komise zpracovala akční plán biodiverzity do roku 2010. Nicméně tam opět formulovala takový jako relativně obecný závazek
vlastně ochránit a obnovovat biodiverzitu a ekosystémové služby v širším, řekněme, v širší krajině nebo zázemí měst v Evropské unii. Poprvé, kdy takováhle strategie nebo obdobný dokument stanovil, řekněme, nějaké kvantifikované číslo toho, co by se mělo dělat, bylo v roce 2020, kdy tahle strategie poprvé řekla, musíme obnovit 15% našich ekosystémů. Nicméně, vzhledem k tomu, že se stále jednalo o nějaký pouze strategický závazek, nedošlo vlastně v rámci členských států k nějakému jako zavedení, řekněme, jako hlubších mechanismů té implementace a všechno to vlastně bylo jenom v kontextu stávající legislativy Evropské unie, to znamená směrnice o ptácích a směrnice o stanovištích, neexistovaly žádné vlastně jako koordinované postupy, kromě těch samozřejmě, kromě provádění těch legislativ a vlastně nějaké jako řídící schémata, která by dokázala tohleto plnění nějakým způsobem sledovat, vymáhat a podporovat. No, takže co se stalo, když byla strategie do roku 2020 vyhodnocována? Evropský parlament řekl, že vyzývá komisi, aby změnila přístup v téhleté oblasti a řekněme odklonila se od těch měkkých závazků nebo měkkých nástrojů a vlastně sama od sebe připravila ambiciózní biodiverzitní strategii do roku 2030, která bude obsahovat právně závazné cíle pro ochranu, respektive obnovu přírody. Samozřejmě Rada, jakožto orgán, řekněme, jako méně ambiciózní, vyzval komisi, aby zvážila ostatní relevantní regulatorní i neregulatorní nástroje pro biodiverzitu. Ale v zásadě ta objednávka byla jasná. Je potřeba dělat něco víc, než neustále dokola formulovat strategické, důležité, ale měkké závazky z hlediska Evropské unie v oblasti ochrany biodiverzity nebo obnovy přírody. To se stalo tedy v tom květnu roku 2020, kdy byla zveřejněna strategie ochrany biologické rozmanitosti do roku 2030 a kde si sama komise stanovila ten cíl do roku, respektive v roce 2021, ono to nakonec bylo v roce 2022 z různých důvodů, stanovila cíl ten legislativní návrh, o kterém se tady dneska budeme bavit, předložit. Samozřejmě ta strategie obsahuje i nějakou část, která se týká spíše posílení toho stávajícího právního rámce, to znamená nějaká podpora členským státům, aby zvýšili úroveň provádění stávajících právních předpisů, to znamená, je tam ten cíl nezhoršovat trendy přírodních stanovišť nebo evropsky významných druhů a zároveň zajistit, že alespoň 30% druhů a přírodních stanovišť, které nejsou v příznivém stavu, v takovém stavu do roku 2030 budou. Čili jsou to nějaké dva aspekty cílů v oblasti obnovy přírody v té strategii. Jedna se vztahuje k tomu stávajícímu právnímu rámci a druhá je vlastně ten nový legislativní kontext, o kterém tady dneska hovoříme. Ta strategie byla jak radou, tak parlamentem významně uvítána. Rada tedy zvlášť uvítala plán EU na obnovu přírody, to znamená obnovu ekosystému a tak jako diplomaticky řekla, že očekává návrh závazných cílů. Evropský parlament naopak jako velmi jasně uvítal závazek vypracovat ten legislativní návrh a už poprvé zmínil i nějakou konkrétnější objednávku, to znamená zahrnul do toho svého stanoviska i tedy potřebu akcentovat obnovu lesů a zároveň ten evropský cíl, který formuluje strategie obnovu nejméně 25 000 kilometrů volně tekoucích řek. Tak. A teď si teda jenom ještě velmi krátce tu strategii projdeme a najdeme tam ty vazby na konkrétní text toho nařízení nebo návrhu toho nařízení. Určitá vazba je i v té části soudržná síť chráněných území nebo v té oblasti cílů soudržná síť chráněných území, ačkoliv ten návrh jako takový neobsahuje v podstatě žádné povinnosti z hlediska nutnosti zavést územní ochranu.
On samozřejmě obsahuje povinnosti z hlediska nezhoršování stavu a samozřejmě chráněná území jsou jako jedním z těch nástrojů, kterým toho lze dosáhnout, to znamená po obnově třeba nějakého přírodního stanoviště nebo nějakého jako ekosystému je samozřejmě možné využít i tyhle územní ochranu jakožto nějaký jako koncepční nástroj. Nicméně jako takový ten návrh povinnost vymezovat chráněná území neobsahuje. Co je ale jakoby tím asi důležitým aspektem té oblasti těch cílů je důraz na propojenost nebo respektive konektivitu. A důraz na konektivitu se v tom nařízení jako takovém objevuje relativně často v článku 4 z hlediska toho, jestli víte, jak je tam takový ten příznivý referenční areál, že vymezování, to na obnova ekosystémů tam, kde nejsou a mají potenciál se tam vlastně znovu vytvořit, tak třeba tam je aspekt konektivity jakožto jedno kritérium toho, na co by ty členské státy při vymezování toho areálu co by měly vzít v potaz. Konektivita lesů je jedním z indikátorů, který je potřeba zlepšovat v rámci článku 10. To znamená, tohle je ten aspekt té oblasti cílů soudržná síť chráněných území, které v té strategii je a vlastně v tom nařízení si našel svoje místo. Posílení právního rámce EU, to je jasné, o tom jsem hovořil, to znamená, to je ten samotný návrh. Strategie v části 2.2.2, návrat přírody na zemědělskou půdu, obsahuje jeden z těch cílů v článku 9, to znamená, to jsou ty zemědělské prvky s vysokou mírou biodiverzity nebo vysoce rozmanité krajinné prvky. To znamená, ta strategie obsahuje vlastně ten závazek formulovaný měkce, strategicky a v tom nařízení se vlastně objevuje ve formě závazného cíle. Taky reference na polní ptáky, opylovače a jejich význam. To je něco, co se taky vlastně překlopilo do části toho nařízení. Opylovači tam mají svůj vlastní článek 8 a polní ptáci nebo druhy ptáků zemědělské krajiny jsou jedním z indikátorů v rámci článku 9, který má být zlepšován. Takže to je další část strategie, která našla svoji odezvu v tom nařízení. Pak samozřejmě zlepšení lesů, nebo zlepšení stavu lesů a obnova lesů, kde samozřejmě musí Evropská komise našlapovat velmi opatrně, protože lesnictví nepatří ke sdílené kompetenci, respektive lesnictví patří do výlučné kompetence členských států, takže tam je potřeba formulovat ty závazky relativně opatrně. Reference na mořské ekosystémy, to je celý článek 5, sladkovodní ekosystémy článek 7 a ekologizace městských a příměstských oblastí, to je článek 6. Takže to nařízení jako takové a jeho text má vlastně svoji odezvu nebo svá východiska v té strategii jako takové a bere si vlastně z té strategie to, co je relevantní, a překlápí to do legislativního návrhu, který následně bude závazně prováděn. To, že ten návrh byl publikován teda 22. června loňského roku, to asi víte. V podstatě bylo na úrovni rady tou dobou po dobu českého předsednictví zahájeno teda to úvodní projednávání. Otázka je samozřejmě, kdy dojde k jeho účinnosti. Víme, že vlastně v současné době Švédi plánují v radě jako nějaký větší pokrok. Potom předsednictví vlastně převezmou Španělé, následně Belgičani a to asi už je ta doba, což je teda rok 2024, to už je ta doba, kdy asi to nařízení by mohlo být účinné. I kvůli tomu, že vlastně v roce 2025 je tam takový jako je tam takové jako velmi dynamické předsednické duo Maďarsko-Polsko a myslím si, že bude snaha vlastně předtím, než si tyhle země předsednictví vezmou, tak to nařízení nějak dotáhnout jak v radě, tak v parlamentu. Ten základní obsahový rámec, to už jsem tady trochu zmiňoval ve vazbě na ty relevantní části strategie. Je to asi něco, s čím jste přišli do styku, to znamená, je to v zásadě, nebo dá se to vnímat jako takové, nebo já to tak vnímám, jako dvě takové zásadní části. Je to ten článek 4 a 5, který se týká vlastně posílení toho stávajícího právního rámce ve vazbě teda na směrnici o ptácích a o stanovištích, obnova přírodních stanovišť v zájmu Evropské unie, obnova habitatů nebo biotopů druhů, které se označují jako evropsky významné a
nějaké znovu vytváření přírodních stanovišť tam, kde mají nějaký potenciál. Dneska se nevyskytují, ale je možné jim tam, řekněme, obecně pomoct. Tak to je vlastně jakoby ta vazba na stávající právní úpravu. No a pak tam jsou ty cíle vesměs jako formulované v oblasti zlepšování nějakých indikátorů v těch urbánních ekosystémech z hlediska obnovy vodních toků a jejich přirozených funkcí, podpora populací opylovačů a pak ty cíle u zemědělských a lesních ekosystémů. O národních plánech na obnovu přírody tady asi budou hovořit další, to je ten specifický nebo vnitrostátně specifický plán, kterým se bude každý členský stát řídit v rámci plánování svých kroků k naplňování toho nařízení a který umožní nějak zohlednit třeba i, nebo ne třeba i, ale zejména vnitrostátní specifika, nástroje, právní prostředí a tak dále. Tak. Tohle je vlastně jenom větší detail ohledně toho, co to nařízení nebo ten jeho návrh v tuhle chvíli obsahuje právě ve vztahu k těm přírodním stanovištěm a biotopům druhů, který dneska nějakým způsobem chráníme, ale i obnovujeme podle směrnice o ptácích a o stanovištích. Jsou tam vlastně to už tady taky zaznělo, nějaká kvantifikace toho, jak velkou míru nebo jak velký poměr těch stanovišť my musíme v jednotných časových horizontech obnovit. Toho nařízení vlastně tu povinnost stanoví jako zavedení opatření obnovy, čili jedná se o povinnost aktivně konat. Jo? Nejedná se o povinnost v rovině zavedení opatření nebo k zamezení nebo ochranu a tak dále. Jedná se skutečně, ta povinnost je formulována v rovině provádění toho opatření, což je relativně jako nový koncept z hlediska legislativní dikce nebo dikce toho návrhu. Ještě je asi důležitý zmínit, že vlastně ten návrh jako takový stanoví 3 zásadní cíle, které se budou hodnotit za úroveň Evropské unie. Samozřejmě ta obnova jako taková bude povinnost členských států, ale jsou tady formulovány 3 cíle, které jsou vlastně, nebo které by měly být kumulativně plněny na úrovni Evropské unie. A to je jednak obnova 20% všech ekosystémů, to znamená suchozemských i mořských na úrovni Evropské unie, nebo respektive ano, na území Evropské unie. A pak je to ten cíl obnovy 25 000 km volně tekoucích řek a pak je to těch 10% high biodiversity landscape features, to jsou ty prvky v zemědělské krajině s nějakou větší mírou biodiverzity. Takže to jsou v zásadě ty 3 EU cíle, které jsou takové jako zastřešující a potom jsou tam samozřejmě ty dílčí, které dopadají na členské státy. Ty články 4 a 5, které jsem tady zmiňoval, to znamená ta obnova přírodních stanovišť a biotopů druhů podle směrnice o stanovištích, ale i o ptácích, tak v podstatě se dají představit jako určité prodloužení ochrany mimo soustavu Natura 2000, kde dneska nějak jako plánujeme systémově péči a zároveň provádíme, na ta místa, kde se ta přírodní stanoviště mimo Naturu 2000 vyskytují, ale samozřejmě není tam ten aspekt té územní ochrany. Je tam v podstatě pouze ta povinnost obnovit a následně nezhoršovat stav. Čili je to nějaká jakoby prolongace těch určitých nebo některých částí těch povinností, které máme v Natuře 2000 směrem ven z té soustavy. No a pak jsou to ty dílčí cíle pro ty ostatní ekosystémy, které vesměs jsou spojeny teda s povinností členských států v oblasti růstu nějakých zvolených indikátorů, které mají přímou vazbu na stav biodiverzity v těch ekosystémech. A to jsou v podstatě tyhle, který tady mám vyčtený. To znamená, už jsem zmiňoval v zemědělských ekosystémech ten indikátor běžných druhů polních ptáků a povinnost nějak zajistit jeho růst. Jsou to motýly žijící v travních porostech, což je trochu otázka, jak moc se to vlastně, nechci říct tluče, ale překrývá s těmi cíli v oblasti opylovačů v článku 8. V lese je to několik indikátorů
které mají zase opět vazbu na biodiverzitu lesních ekosystémů. A mě skončil čas. Já jenom řeknu, že tyhle ty indikátory jsou relativně jako hodně teďko předmětem debaty v rámci rady, protože hodně jako členských států říká, tenhle ten indikátor nemá jako zrovna přímý vliv na biodiverzitu lesních ekosystémů, tenhle ten indikátor se jako nehodí, máme lepší, takže to, jak ty indikátory jsou dneska postaveny v tom návrhu, se ještě může do budoucna měnit. Děkuju za pozornost a předpokládám, že dotazy můžou začít. Já děkuju. Prosím, jestli máte někdo dotaz. Já jsem se chtěl zeptat, v jakém stavu je teďka projednávání toho nařízení v rámci Evropské unie? Jo, tak to nařízení vlastně paralelně projednává jak rada, tak parlament. Švédsko jakožto předsednická země má cíl vlastně v červnu na radě dosáhnout takzvaného obecného přístupu, což je vlastně formulace nějakého plus minus finálního nebo ne finálního, ale aspoň jako konsolidovaného postoje rady. To znamená, předpoklad je, že rada k tomu bude mít nějaké finální vyjádření v červnu. V parlamentu těžko předjímat, ale čekal bych, že do konce toho roku bude alespoň základní obsahový rámec toho, co v tom nařízení bude nakonec, až když bude účinné, tak bude známý. Děkuju. Tam je dotaz, prosím. Počkejte na mikrofon. Dobrý den, moje jméno je Pavel Rosendorf, jsem z Výzkumného ústavu vodohospodářského. A Petře, zajímalo by mě, jestli vlastně tady ten návrh má nějakou striktnější vazbu na rámcové směrnice, které se týkají například vody, ať už rámcovou směrnici o vodách nebo rámcovou směrnici o obnově mořského prostředí, případně další rámcové dokumenty, které vlastně už fungují a platí. Jo, já to vnímám tak, že vlastně ten návrh nějakým způsobem doplňuje třeba rámcovou vodní směrnici, protože v tom článku 7 jsou ty cíle, které jsou v zásadě kompatibilní s rámcovou vodní směrnicí, ale jako dá se dosledovat a vlastně je to i v naší národní rámcové pozici, jo, že je tam několik oblastí, které se spíš jako překrývají a není jasný, jaký mají vzájemný vztah. Takže ačkoliv asi ta motivace byla primárně, aby se ty předpisy nějak doplňovaly, tak myslím, že jako řada lidí to vnímá i tak, že jeden substituje jako to, že se nám třeba jako nedaří úplně naplňovat ten druhý, po případě, že některé ty vazby prostě nejsou úplně jednoduché. Ale já to vnímám tak, že by se mělo jednat o předpisy komplementární, které by měly nějak fungovat vedle sebe a ideálně se v podstatě jako i posilovat. Co se týče teda jako toho MSFD, tý morský, tak tam se omlouvám, tam jako nedokážu říct nic moc, jo. Ale samozřejmě je tam v tom článku 5 i vazba, nebo respektive je tam stanovená povinnost obnovovat mořské ekosystémy a to jsou samozřejmě, a které jsou teda v příloze 2 toho nařízení a tam samozřejmě ta vazba jako bude asi obdobná jako u té rámcovky. Děkuju. Na chatu máme dotaz, jak je myšleno, nebo jestli je vymyšleno, jakým způsobem se mají odstraňovat bariéry na vodních tocích a jak bránit šíření invazních druhů. No, to je jako dobrá otázka. To jsou všechno věci, které se vlastně už jako objevily v rámci toho projednávání. Jo. Čili mimo jiné se třeba jako dost teda členských států zaseklo na tom, že vlastně se jako chtějí udělat definici bariéry, jo, což jako já dovedu pochopit. Objevila se i právě ta otázka, jo, že, nebo ten problém toho, že když já bez nějakého dalšího hodnocení třeba právě jako potenciál rozšiřování invazních druhů budu hlava nehlava odstraňovat bariéry, tak mi to může někde způsobit problém. Takže to jsou podle mě věci, které ještě budou v tom nařízení jako precizované z hlediska textace a je to určitě něco, co jako je vnímáno, jo, nebo bude určitě v tom návrhu zohledněno. Ale jako jak odstraňovat bariéry, na to asi nevím, jestli to tady zvládnu jako během půl minuty vysvětlit, nebo ať se to ani neumím. A poslední dotaz taky z chatu.
v tom nařízení je návrh na obnovu 25 000 kilometrů vodních toků. Jak se přišlo k tomu, že zrovna 25 000 kilometrů? Tak to je otázka vlastně na Evropskou komisi, která formulovala tu strategii ochrany v oblasti biologické rozmanitosti do roku 2030, kde se tohleto číslo poprvé objevuje. Znáte to určitě, nebo někteří z vás, že, když jako máte nějaký úkol, potřebujete něco jako rychle vymyslet, kouknete z okna, že nějaký číslo prostě vymyslíte. Ne, samozřejmě asi je to podloženo nějakým impact assessmentem. Na druhou stranu nepodařilo se nám, když jsme potom jako trochu i pátrali, dohledat vlastně v čem nebo z čeho konkrétně tohleto číslo je vzatý, protože vlastně volně tekoucí řeky nejsou zase tak jako dobře ani definovaný, ani na úrovni EU, ani vlastně jako u nás, takže patrně to má základ v nějakým GISovým mapování, ale otázka na mě to není. Dobře, moc děkuju. Děkuju Petrovi Havlovi. Jo, děkuju moc.